jsem Maki a vítám se celou Robloxu tady s Vendou. Čus. Venda teda bude až za chvilku dneska. No jak to říct, zase začíná nám už pomalu léto, tak samozřejmě si musíme zahrát nějaký aquapark. Momentálně tady máme Aquatlantis, strašně divný nás, takový jazykola. Jdem se na to vrhnout, jdem se podívat. Jo, trošku to tam je buglý, pravda, Venda říkal. Nebudem tam koukat a budem říkat, že to tam jako vůbec není. A trošku to zavasí ve výhledu, ale to nevadí. Můžeme si koupit smrzlinu za 5 coinů. Můžem, no. Ježiši, to je fakt nějaký buglý, totálně buglý. No nevadí. Nevadí. Já doufám, že si to užijete, protože co si budeme, kdo nevíte, tak my jsme dost strašně máme rádi aquaparky a většinou vždycky zkoušíme aspoň někdy každý rok jako někam zajet, aspoň takhle jako k vodě. Počkej, co se děje? Cool. Oh. Samozřejmě asi nejvíc, co jsme si oblíbila, tak je Aqualand Moravia. Kousek od Brna, tam je to úplně úžasný. My jsme tam byli dvakrát s naším kamarádem a bylo to pokaždý úžasný. Vážně, my chodíme po vodě a ne ve vodě až teď. Až teď jsem ve vodě. Jak jedu do vola? Je to úžasný, ale samozřejmě jako, i když to jsou třeba malý jako aquaparky, nebo spíš jako jak kdyby to byly plavečáky, tak to nám taky nevadí. Máme taky nějaký oblíbený, to říkat nebudu, to není až tak daleko, to je blíž jako k Praze, takže tak. Ale už ježiš, jak tahle ta atrakce, to je opět boží, to úplně zbožňuju, jak tam jedete ve více lidech, já úplně miluju. Nemám ráda, když musím jezdit sama, jo, to fakt nemám ráda, protože je to takový, bojím se o svůj život, jako fakt. A Venda si vzal už plavky, super. A zároveň je to takový větší sranek, když je tam víc lidí. Jakože fakt, jako větší sranek, chápám se. Maki, slušíme to? Rozhodně, ještě ten piercing v tom pupíku. Mně se líbí tyhle ty červené. Tak dobře, tak já budu takhle. Ne, Vendo, ne. Vem si tady tuhle tu žabičku. Tak seš blbá, Ježíš Maria. Ne, já nevím, ale... připomíná triko, který máš. Teda vlastně už mám já, ale... No, se žábama, chápeme se. Jako čiž na to, já tady nemám prostě žádnou jinou možnost, než si dát prostě na sebe jenom tohle. What the fuck? To je smůla, Vendo, to je smůla. Samý holčičí jenom, to je hrozný. Ha, my coiny můžeme tady sbírat tady po, jakože po tom areálu. Jestli náhodou tenhle ten server není jako trošku bugly, ale Vendo, já chci jít poprvý. Na první atrakci, kterou chci jít, tak je tohleto žluto-modrý. Dobře, jdem na to největší, co můžeme mít teda, přesně, hned na začátek. Přesně, taky nejvíc zajímavý, co vždycky nesnáším, na co si vždycky stěžuju, když hraju, nebo když někde jsme, tak jsou schody. To je nejhorší, no. Udělat víta. No pozor, je tady nějaký teleport potom, ale ten teleport je spíš jako do nějakých jenom oblastí, takže no, to moc tak jako nepomůže. Jako nepomůže, no. Hody nesnáším, když už tam jdete třeba po 50. tak už vás fakt bolej nohy. Já jsem spadl. Ty jsi moc has. Já jsem skákal, víš. Ty fakt pro ty 4, Vendo, jsem tady, čekám na tebe. Jo, už běžím. No jo, ale Vendovi to bude trvat. Ne, počkej, už jim posadíte jí rameno a jsem tady. Tak, super. Okay. Pojď naproti, ne, naproti mě. Proč čekám naproti tobě, je dobře, tak. Aby jsme na sebe... Ne, ještě ne. Na sebe kouká. Pouštím. Tak, jedem. Jo, tohle, fakt tohle... Dobře, tohle je nebezpečný, to nikdy nedělejte. Ježišmarja! A teďka momentálně my jsme se utopili. To taky nedělejte. Vždycky, no, naučte se plavat, no. Jo, to je fakt důležitý. Plavání je velmi důležité. Naučte se plavat, vtf. To je fakt důležitý plavat. Ok, takže, kam proč dál? Je, tady nějaký delfínek. Tohle je nějaká... To je pro děti, no, podle mě celý. Jo, taková prolejzačka, kůl. Hele, víš ty co, tak pojďme si dát teleport. A teleportnem se třeba nějaký úplně dole, nějaký Rocket Frill se to jmenuje, jo. O, oh, ti to portne i nahoru až takhle. Hustý, takže tam musíme chodit. Jo, fakt, kdeže máš ten teleport? Napravo máš tu čárku. Ano. Tam máš teleport. A dej až dolů a Rocket Frill, nebo jak to čte, no. Jo, mám to, jsem tu. Když má prostě fialová. Já nevím, proč jsem fialová. Najednou jsem tam byla fialová. Maky z fialovila. Ne. To je prvá. Vyskoč. Ne.
Ježišmarja, Makino! Co počkej, tak děl... vylez, tak vylez. Já nemůžu! No dobře, tak se teleporti, teleporti se znovu. Dobrý no, tak, dobře. No. Já jdu dozadu, dopředu. Já jdu dozadu, běž dopředu. Tak, a jdem. Pouštěj. Ale tohle mám ráda. Jste, otázka na vás, jste radši vepředu nebo... tohle je taky nebezpečný. Jste radši vepředu nebo vzadu? Já jsem radši... asi vzadu? Mě to ne, nevím, že jo vzadu, no. Protože jak má ty velký haxny dlouhý. Já ti dám haxny. Tak je vždycky dá ke mně, já jsem teda radši asi vepředu, teda když vám to nestříká jako do ksichtu, třeba nemám ráda, ale jako s tím se musí trochu počítat, ale většinou jsem vepředu a vždycky se chytnu, ne za ty uchytky, které jsou jakoby vždycky na tomhletom, jo, tyhle ty uchytky, ale většinou, sekla jsem se v tom, většinou se chytnu bendových nohou, takže to jsou moje uchytky. Uchytky, ale proti se úplně zase najednou na to samý. Ano. Tak, a teď tady máme ještě další dvě, jo. Máme tady teda, koukám, nějaký Bamboleo. Takže když ano. To kliknem, tak zase pro dva, tak běžte si, šup. My s vámi nepůjdem. Tak, jeďte si, tak a... Pustili jsme Marču samotnou. Ježišmarja, chudák. No, musíme teda vyčkat. Já nevím, jestli to zrušíš nebo ne, jakože když to tam znova zmačkneš. Asi ne, no nejde to zmačknout ani. Takže no, už je v tom trichtýřu, teda jestli tam je, ona nevím, ale jo, vypadá to, že jo, hlavou dolů, holci trošku tak, už to dělá plešku. Tak pojď Maki, ne, vypadni, Ježišmarja, můžeš tam přestat chodit, tak sedím. Ah, bože můj, tak jsme tam. Už tam jsme. Musí tam zavazet, bohužel. Že jo. Bohužel. Chceme jezdit sami, trojka není dobrá prostě, když tam není ta třetí. Ježišma, a to je pošílený tady. Věc. Jo, a tady to bylo takový dost krklovný, Barča tady vystoupila. Já doufám, že se tam, jo, krklovali jsme se tam hned na začátku. Jednou, to vám řeknu, to bylo minulý rok, jednou jsem se tam zrovna, teďka nevím, jestli jsem jela s Vendou, anebo, jo, znova na to stejným. Jo. Nebo s Robinem, nevím. A my jsme se zrovna v tomhle tom zasekli a my jsme se takhle jako plácali a nějaký kluk, nechápu, prostě tam seděl, jo, prostě nechápu, jak vůbec tam, ty jsi, to je jenom pro jednoho? Jo, to je pro jednoho. Ty jsi to sebrala! Sorry. Co mi to bereš? Pardon. Tak se tam jako prostě tam seděl a nechápali jsme jako proč tam sedí a jednou jsme se tam zasekli a více nás tam jakože zastavilo, jo. Ale fakt, že to nešlo prostě posunout. Takže to bylo prostě trošku na prd. No, tak Maki, půjdeme úplně kompletně kam jinam? Jo. Třeba tam máš to Tormentum nad tím, jo. Dobře. Cháně, jo, počkej, to je teda tady v té lokaci. Pak je Color Splash. Dobře, to je úplně... Jeden vedle sebe. Teď já jsem světle modrá, proč jsem se kde světle modrá? Já nevím, proč se barvíš. Já nevím, proč se barvím, to je divný. A jdu na tohleto kolor, to je taky cool. Teď jsem se portnul na nějaký... Jo, počkej, to je Wet and Wild, tak to je to, co jsme byli teda na tom pro 4. Ano. A pak je Splash Kids, a... no, mám, co je Splash Kids, jasně, Aqua Kids je... Tohle, pak máš tady dokonce i samostatnou pláž a jinak se, to je tady úplně na začátku. Ještě máš úplně na, ne, no. Taky ne, tak to je divný, no. To je všechno, ne, já chci se tady podívat na tenhle ten dětský koutek nebo něco takového, protože zrovna minulý rok v Aqualand Moravě, tak tam udělali dětský koutek úplně u té poslední vzadu, frontě na tu takovou tu červenou, kdo tam byl, tak je tam červená prostě horská dráha taková, že tam jedete i pospátku, nebo nahoru a je tam dětský koutek. Zrovna v tu chvíli, kdy jsme tam čekali takovou dobu, nikdo, ale fakt nikdo tam nebyl. My jsme tam chtěli jít, ale jako přišli byste vlastně na to místo v té frontě, to bylo trošku nepraktický, ale nikdo takovou dálku se s těma hold dětma jako nepůjde. Já jsem na místě jako fakt. Musím vyskočit. Jo, tak to moc nefunguje. Jo, pojď na ten světle modrej, co je tady teďko kolem nás vedle. Světle modrej, až tam mám jít na ty schody, okej, okay, dobře. Já teďko jdu nahoru, potom kulatým, tady, hele. Šma, ty divný, jak jsi modrá. Tak si to vidí znova. Skvělý. Nebezpečné schody.
No, já bych pak chtěl zkusit ještě ten fialovej znova, protože ten fialovej strašně dlouhej. Aha. A vypadá fakt jako dobře. Je, tady sedíme hezky. Ladím s tím tobogánem, tou barvou. To je divný. Jo, ten tobogán je, no, trošku, jo, dobrý, dobrý. Občas se tam taky takhle jako trošku točím, jo. A už sedím na dně bazénu, super. Hezky plavem. Jo, všimli jste si, že většinou v Robloxu jako nepoužíváte vůbec ruce, když plavete? Že to jenom kopete? To je divný, no. Takový poznatek jenom, jo. Tady máte pidí, takovou... Maki, já sjíždím. Ty sjíždíš. A ještě pak nechápu takový ty lidi, co chtějí získat nějaký ten rekordní čas, když tam máte nějakou zrovna nějakou prostě tu dráhu na čas, takže se tam snaží mít nejlepší čas, občas to prostě nefunguje. Jo. No nic. Já jsem se portnul nahoru na to fialový, na to tormentum, já jsem fakt zvědavej, já jsem... Ne, upustil. To je jedno, tak jeď bez toho. No jenom... dobře, tak jo, počkej, sednu. Jo, tak aha. Ty budeš chodit, já pojedu, tak ahoj. Super. Ale jo, tak dostanu se naštěstí nahoru, tak asi počkám, až Venda si to sjede. Znova se můžeš portnout, když tak, no. Dobrý, dobrý, v pohodě, já musím se portnout, protože tam je ta brána, nebo to sklo. Řekni mi, až budeš na konci, už jsem tě tady viděla, nebo respektive ten kruh jsem viděla tady. Jo, už tamhle níž byl, dobrý. Tyhle ty prosklené části jsou strašně hezký, ale většinou nezaregistrujete, že vůbec tam nějaká prosklená část je, anebo že jako, že byste se mohli kochat výhledem, to jako bohužel taky ne. Ale fakt je, ten tobogán je opravdu jako asi zatím nejhezčí, protože jak to je průhledný nebo prosklený, no. Fakt to vypadá pěkně. A už seš na konci? Ne, ještě ne, ale už si myslím, že budu, protože už tady mám tady poslední zatáčky, takže by to mohlo být, cajku. Jo, klidně si to dej. Jo, já jsem se zastavil, no, jeď. Dobře, tak jsem si dala tobogán a jedu. Jedu, já jsi v první osobě? Ne, dáme to ne. Dál. Je, to je hezký, je. Takový najednou naděje, světlo, dobře, jeden první osobou, to akorát musím teda trošku korigovat první osobu, jo, tady by se hodilo, že by vás to jako koukalo se za vás, chápáme se. Ježíš, jak nabírám furt rychlostí, všimli jste si, prostě furt jedem rychlejš a rychlejš, tak tohle je hodně hezký. Jo, musí se nechat, ta prosklená část je fakt moc hezká, jakože fakt. Aspoň tam nemáte tmu, já nemám ani ráda takový ty tobogány, kde je strašně moc světla, jakože myslím v tom smyslu diskotéka, jo, chápeme se jako barevná, anebo že tam nic nevidíte, že to je černý, jo, já už jedu po ksichtě, nebo že tam máte černo, jak v botě prostě, jo, já jsem se taky sekla. Před tím koncem se seknul, viď? No, jo, právě. Jo, taky. Že tam máte pak úplně černo, prostě jak no, prostě v háji. A máš zajímavý úbor. Já jsem byl v sauně. A nic tam nevidíte, já jste taky jako dezorientovaný, mě to tak jakoby přijde, takže to taky nemám ráda. Jo, hele, tady dobře, mám šít do výřivky a prostě být v sauně. A můžeš si to... zase vzít ten úbor. To taky nemám moc ráda, když tam všichni lidi jsou oxidovaný tý prostě výřivce a jsou tam a je tam přeplní, no a nechápu, proč tam všichni choděj, jo. Já mám radši takhle, když chodíte ven a jdete na ty atrakce, no prostě to je cool. Chceš se ještě někam podívat, Vendo? Myslím si, že asi všechno. Asi máme všechno, tady dokonce je takový ten kyblík, co se napouští vodou, akorát nevím, zda to tady jako někdy vychrstne tu vodu, asi pravděpodobně ne. Takže tak, ale vypadá to tak. Já doufám, že se vám to líbilo. Pokud tenhle rok někam pojedete, tak si to užijte, hlavně se neutopte a to bude asi vše. A nestrajte se tam, to je... Hele, ne, no to fakt taky se pouští, ježiš, to je cool. Jo? Jo, jo. My se uvidíme u dalšího videíka, snad taky tenhle rok někam pojedeme a mějte se krásně a čus. Tschüss.